Tak, teď jsme se šli do údolí blíž Kradotínu, do takzvané Černé Rokle. Černá Rokle se nazývá černou proto, že se tady těžil černý vápenec. Ve skále za mnou, u takového toho zubu, kde je číslo 87, to jsou číslované vrstvy od spoda, od čísla 1 až po nejvyšší polohy, vidíme v horní části takové béžové nebo šedé kameny, a to jsou vápence, které jsme viděli v sudech. To jsou ty šedivé Dvorecko-Prokopské, a pod vrstvou číslo 80, což je tady tím směrem za mnou, jsou černé vápence, starší. Ukládalo se černé bahno, změnilo se prostředí a začalo se ukládat šedivé bahno, tedy vápence šedivé, které známe výš z údolí. V Černé Rokli se těžil černý vápenec, netěžil se ale na vápno, těžil se na zvláštní produkt, a tím produktem byly dlažební kostky. Protože zde se opravdu ručně sekal vápenec a těžily se dlažební kostky. Na zemi vidím spoustu vzorků, podíváme se na ně. Tak v suti vidíme šedé vápence, které spadly z horní části, z té horní poloviny té skály, stejné jako nacházíme v sudech u Kosoře. Pak tady vidíme černé vápence, ten barevný rozdíl je jasný. A černý vápenec, stěžený v Černé Rokli, se používal na dlažební kostky. Ten vápenec má totiž kostkovitou odlučnost, kterou tehdy ti skalníci používali ty tvary jako dlažební kostky. Na mnoha místech Prahy, na Václavské náměstí, na Malé Straně, u Emaus, u Karlova náměstí, dodnes vidíme tu dlažbu z tohoto černého vápence. A je zde ještě třetí typ, a to je takzvaná břidlice. Břidlici známe všichni dobře, dokonce se z některých typů břidlic obkládaly domy, dělaly se střešní krytiny. Toto je ale břidlice prvohorní, sedimentární, tedy uložená, a je typická tím, že se nám štípe po vrstvách. Když do ní opatrně klepneme, tak se nám odlupují takové listy kamenné knihy. Ve všech třech typech hornin, i v břidlicích, v černých vápencích, i v šedivých vápencích můžeme najít celou řadu skamenilin. V břidlicích jsou nejčastější ramenonožci, tady jednoho vidíme. Je to taková ta lesklá skamenilina zde. Ty se nacházejí po celých skupinách, kdy tvořily na mořském dně takové kolonie, a jejich zbytky patří mezi velmi hojné nálezy. Kromě mušlí, mlžů, ramenonožců a hlavonožců se tady také nacházejí trilobiti, a ti jsou velmi zvláštní. Ty si pak ukážeme ještě na obrázcích a na skamenilinách. Tady vidíme typického trilobita z Černé Rokle, nevyslovitelného jména Spinis cutellum umbelliferum. Zní to jako zaklínadlo z Harryho Pottera. Ocasní štít má tvar takové ploutve, a jedná se o dospělého trilobita. Jehož zbytky, ty ocasní štíty, jsou velmi často amatéry zaměňovány za mušle. Tady vidíme zbytky mušlí, krásné schránky dvou mušlí, mlžů, a ty mlžiny jsou nádherné české jméno panenka. Opět pan Barant měl rád češtinu a opět použil u mlžů tato krásná česká jména. Na tomto velkém vzorku vidíme takové perleťové malé mušličky, jedná se o ramenonožce, a je jich v tom kameni opravdu mnoho. To je velmi častý nález v Černé Rokli, tyto schránky ramenonožců, a zde vidíme schránku hlavonožce. Mlž panenka a trilobit. Ale Černá Rokle skýtá ještě jiná tajemství a překvapení. V této době patřili mezi vrcholné predátory rybovití praobratlovci. Prastaré formy ryb, které ohrožovaly poklidný život na dně mořském. Mám zde model ryby. Tato ryba naštěstí nežila v Čechách, měřila prý až 9 metrů. Jmenuje se Dunkleosteus, známý třeba ze Spojených států. A na té rybě je zajímavá ta přední část. Hlava až po zhruba hřbetní nebo prsní ploutve je krytá pancířem. Jednalo se o pancířnaté a praobratlovce, o pancířaté ryby. Jejich pancíře velmi vzácně nacházíme právě tady v Černé Rokli.
Popsalo se odsud několik různých rodů. Jedním z nich je třeba radotina nebo kosoraspis. Podle nedalekého naleziště další ryba pojmenována sudaspis a jedna ryba je pojmenována velmi vtipně tlamaspis, podle velké tlamy, kterou měla. Mám zde unikátní nálezy jejich skamělých pancířů. Toto je část tělního pancíře ryby a toto také. Mají na sobě takové malé hvězdičky. Jsou to opravdu unikátní nálezy. Sám sem chodím přes 30 let a mám asi 10 úlomků. Celá ryba neexistuje žádná, jsou to pouze ty kusy pancířů. A podle té struktury těch malých hvězdiček je poznáme velmi snadno. Takže černá rokle, těžba dlažebních kostek, nálezy krásných mlžů, trilobitů a ryb. Na fotografii vidíme trilobita rodu Spiniscutellum, konkrétně druhu Spiniscutellum umbiliferum. A tady je ten daný nález. Ten jsem našel s kamarádem dne 11.11.2007. A je to typický trilobit černé rokle z černých kostkovitých vápenců se zvláštním ocasním štítem. Jsme v údolí Šacheckého potoka, který teče z Kosoře do Radotína, kde vtéká do Radotínského potoka. A tohleto údolí malebné je krásné tím, že potok protéká vápencovým územím a je nasycen uhličitanem vápenatým. A všechny předměty ležící ve vodě, ať už jsou to klacíky, lístky, cokoliv, co tady je, je postupně obalováno sintrem toho vápence. Takže když tady na dně najdu třeba větvičky, tak to všechno jsou větvičky stromků, které jsou obaleny krustou vrstvičkou vápence. Vypadá to jako sádra, jako nějaký vodní kámen a uvnitř vidíme ještě ta dřívka a všechno na tom dně je pokryto tím vápencem. V tom potoce žije celá řada organismů, ať už je to blešivec potoční, což je významný malý korýš, který vypadá jako bleška, nebo nějaké formy různých chrostíků, živočichů, kteří si tvoří ty schránky, které známe s Ferdy Mravence, nabalují na sebe různé kamínky, nebo jsou tady ty jepice, tiplice a různé jiné formy. Jsou tady samozřejmě živočichové, kteří vyžadují čistou vodu. Ta voda není pitná, nicméně je velmi čistá, jinak by tady nebyly. Jsou indikátoři čisté vody. A toto je důkaz toho, že voda je přesycena uhličitanem vápenatým. Vše na dně lístečky opravdu jsou obaleny tím sintrem.